Tak jsem ve městě Bounouara. Teď jsem si zašel ráno pro bagetu, pro ten meč jejich za korunu. Jo, tady jsem si včera měnil olej v motorce, takže můžu pokračovat v klidu. Je 6:30 ráno a ještě je tma jako v pytli. Tak město Konstantin a konečně nějaký město, kde je toho hodně k vidění. Tak jsem si tady ve městě zastavil v kavárně a ve frontě byl pán, který mě naučil vyslovovat, jak se řekne káva, je to kahva, tak jsem si jednu dal i s krocanem. A rozdíl mezi slovem kahva a kofí je tady takovej, že kahva dostanete super espresso z pákovýho presovače a kofí dostanete takovej ten shit běžnej, co se pije v Německu a koupíte to v Mekáči. Prostě různý ty sračky Nescafé a podobné náhražky. Jsem na půli cesty z Konstantin do Hamámu. Jsem v takových menších horách, v takových kopečcích. Místo velbloudů a koz už se začínají objevovat ovce a krávy. A všude tady okolo rostou korkovníky. Ty jsou samozřejmě hojně vytěžovaný, takže jsou všechny stromy jsou oholený. Takhle z dálky to jezero vypadá nádherně, ale ani nepojedu blíž, abych si tu iluzi neskazil. Tak už jsem dorazil do Hamámu a tady jsou takovýhle prameny minerálních vod. Je to podobný jako v Turecku. Jedu z Guelmy směrem k pobřeží a krajina je tady zase úplně jiná příroda. Je tady spousta míst k zakempování a to značí jediný, že až to budu potřebovat, tak zase nic nenajdu. No, tak přesně jak jsem říkal odpoledne. Najednou jsem viděl takovou odbočku na kamenitou cestu doprava, tak jsem se jí chopil. Nikde žádná rovina. A po pár kilometrech se přede mnou takhle rozprostřelo tohle jezero. A poslední noc v Alžírsku, zítra mi končí vízum, takže to využívám do poslední kapky. Tak se budím ráno, jsem u jezera Oubeira, u města El Kala. A normálně mám úplně mokrý spacák tady, jak je to možný toto? Teď jsem v Alžírsku, nemá tady být sucho? Sakra. Nalítají tady takový obrovský ptáci, co hrozně hřvou. A je to tady, dojíždím k moři po pár kilometrech od jezera. No, možná jsem to mohl vydržet ještě. Ty jo, tak mě fakt picne. Normálně toto je pár kilometrů od toho místa, kde jsem spal. Tak já se tady mohl válet na písku u moře. Mohli mě tady šplouchat vlny, místo toho tam štěkali psi. Takhle je to vždycky. Yeah.
Tak to je slušný. Tak jsem právě zkusil 3 místní banky a vyměnit tam přebytek zpátky, co mě, protože mě zbyla třetina peněz. V alžírských bankách neberou alžírský peníze. Kdybych tam přišel s eurem, tak mě dají jejich peníze, ale když to chci opačně, neexistuje. V té bance to mě teda dostali. To jsem nečekal. Jdu dělat druhý pokus. Poradil mě to přímo ten kluk z té banky, který uměl perfektně anglicky, že prostě to mám zkusit na ulici zase dál, než dojedu na hranice. Tak teď poslední tankování a už jsem rád, že vypadnu. Snažil jsem se tady na ulici na černém trhu vyměnit prachy a jak to furt přepočítávali, tak 2 takový mladý šmejdi mě okradli o 2000, což jsem samozřejmě zjistil až u dalšího směnárníka. Takže nejen, že jsem nevyměnil dobře, jo, cena je tady samozřejmě strašná, plus to, že mě ještě okradli ty svině. Tak doufám, že jsem dneska našel svoje spaní. Po tom utrpení přeshraničním. Jsem těsně za hranicema, ale jsem v Tunisku, kousek před městem Tabarka, tak už jsem to samozřejmě nevydržel a byl jsem se smočit. No, je to paráda, normálně je to furt teplý, ale chtěl jsem ze sebe trochu spláchnout ten blbej pocit, co mě teda dalo tady to, ten přechod hraniční, protože to je fakt jako hrůza. A takhle mě podojit v zemi, v který to bylo celou dobu úplně parádní, všichni byli hodně milí, rozdali by se, jo, všechno bylo úplně v pohodě a teďka ti 2 týpci, co mě okradli o ty 2000 dinárů, to bylo jako taky slušný zážitek. Samozřejmě už člověk nenadělá nic, jo, protože dokažte jim to. Ještě beznadějný to bylo chvíli, jsem se tam s něma hádal, ale marná snaha úplně. Už mám pobaleno, jsem nasnídanej. A můžu vyrazit na cestu. Rybáři už se tady sjíždí od 6. od rána. Nenechají mě chvíli klid ani. Na mě čeká město Tabarka, kde si hodlám dát první tuniskou kávu. Asi jsem přišel včas, nikdo tady není. To je dobře. No, zas tak dobře to možná není. Ono je zavřeno. Ze silnice uvidím zbytky zvláštní stavby na pobřeží a tak se tam chci jít podívat, ale cesta k ní vede přes Tuháč kemping. Jo, tady už někdo kempuje. Ale na furt. Ze samotné stavby toho však moc nezbylo a tak se příliš dlouho nezdržím a pokračuji v cestě. Přestože se tady nesmí chlastat, tak se tady docela často bourá. Naštěstí ne na silnici, ale jenom na moři. Tak jsem si tady v zoufalství hledal cestu k moři. Ta tady vede, ale tady už začíná být čistě jenom písčitá. Říkám, už na to prdím, zajedu si senka. Jenom takhle pod stromy. Ty jo, slušně jsem tady zapadl, ono to není vidět, ale pod tím jehličím je hluboký písek a vůbec se tady nedá, je tady se nedá opřít ani stojánek, takže zůstanu tady, budu doufat, že tady nebude žádný velký provoz, nevypadá to na to, takže postavím tady stán a hold to bude dneska bez koupačky, no. Tak jsem musel províst úprk do stanu, protože tady je komárů jako sviní. Takže já stavěl stan celou dobu oblečený a v helmě, sposenej jsem jako dobytek. Ale to se fakt nedá. To je úplný peklo. Ty jo, si tady takhle balím stan. A co to nevidím? Nějaký hajzlík je tady. Tak už mám pobaleno. A snad můžu vyrazit. Po cestě navštěvují ruiny starořímského města Douga, které je zapsáno na seznamu UNESCO. Tak včera byla nějaká bouřka, to jsem pozoroval i ve stanu, že se párkrát blejsklo. Mně teda spadlo jen pár kapek, ale tady to evidentně trochu teklo.
Tady všude rostou ty kaktusy, co vypadají jako pingpongová pálka. Já jsem si vzpomněl, že tady ty plody se jí. Tak je to ono, jíst se to dá, ale vůbec se na to nevyplatí šahat. To je v prdeli, tyjo. Mám toho plný rukavice, plný ruce, nejde to dolů. No, tak dneska jsem si našel náhodou docela dobrý místo na spaní. Musel jsem teda vykrosit trochu tady tou šutrovitou cestou, ale jsem tady na vrchu a největší zajímavost tohodle, bezedná jáma. Ale díra do dolů teda hrozivá. Tam bych nechtěl padnout. Tak takhle dneska jsem si krásně spal schodem do dolů za zády, odkud lítali netopíři. Takovýhle krásný výhled jsem měl do krajiny. Ale tamhle vzadu, Jugurtova stolová hora. Tamhle nahoře, tam jsem spal. Tak jsem na Jugurtově stolové hoře. A jsem rád, že jsem sem včera večer nedojel, protože to jsem si to představoval teda trochu jinak. No, je to tady obrovský, tak aspoň jednu cestičku jsem našel konečně. Nemusím se brodit troskama, tohle bude asi nějaká mešita stará nebo něco. Ale hodně mě překvapilo, kolik je tady toho osídlení. Já jsem čekal, že tady bude tak jedna, dvě stavby, ale že by se lidi tady plahočili takhle do takového krpálu, aby tady mohli žít. A je tady teda hodně velké množství těch podzemních staveb. Jestli to měli jenom pro dobytek, nebo i nějakou ochranu pro sebe. Fakt obrovský podzemní prostory. Se až divím, že se to celý nezřítilo. Tak tamhle ty policajti mě zase doprovodili od posledního checkpointu. A to jsou teda děsní řidiči a jezdit za něma to... Doufám, že to skončilo. Řekli, že jenom ke Stolové hoře a pak, že můžu jet sám. Protože jinak to teda odmítám, jako to za něma se nedá jezdit. To snad není možný tady tohle, ty vole. To se prostě může stát jenom mně. Ty vole, já si tady chci udělat záběr, přijedou policajti, ty vole. To je kurva. No a tak jsem se jim musel zase ztratit. Už jsem se ubytoval, samozřejmě nevyhnul jsem se policejnímu doprovodu, pochopitelně, ale aspoň našli levný hotel, i když tvrdili, že to bude stát 12 dinárů a že tady mají Wi-Fi, tak jsem zaplatil teď 18 dinárů a Wi-Fi tady nemají. Tak si tady připravuju granátový jablko, to je takový ovoce trpělivosti. To než se dostanete k jídlu, tak buď trpělivost ztratíte, nebo se ji naučíte. A to já tady budu potřebovat, protože to, co se tady děje s tou policií, to jako to jsem ještě nežral teda. Dneska 5 kontrol a 3 doprovody, 2 jsem teda ujel, to se mě povedlo. Tak právě se nacházím na místě, kam mě včera doprovázeli civilian guardian, nebo jak se tomu říká. Tady se mě poprosil, jestli tady můžu spát, tak se mě úplně vysmáli, že to není možný, že to je hrozně nebezpečný, protože jsou tady teroristi. Že jsme kousek od alžírských hranic, tak jsem se jich zeptal, co by tady jako dělali ty teroristi, jako chytali ryby nebo co, tak říkali ne, v žádném případě. A doprovodili mě zpátky 30 km do toho města Hydra. No a dneska, protože na checkpointu naštěstí nikdo nebyl, tak jsem celou tu cestu jel sám. Takže tragédie jako všude jinde na světě. Alžířani jsou podle nich teroristi, ale jezdí k ním nakupovat a od nich pašovat palivo, protože je tam 5x levnější. To je to samé jako v Pobaltí. Nakládání s odpadem je tady čistě ekologické. Z ničeho nic skončil asfalt a už pojedu po pistě tady, podél alžírských hranic.
bouřka, chcanec, blesky, hromy po obou stranách a já mířím tím jediným správným směrem. Tak jsem zvědavý, jak dlouho mě to vydrží. Tak nakonec jsem tomu neujel. To už není silnice, to je normálně na člun. A ty jejich geniální retardéry tady vytváří takový krásný lagunky. Tak před setměním jsem dojel do města Rdejev a tady mě nějaký kluci mě ukázali, kde najdu bydlení. Tady není žádný Ofiko hotel. Ale co tady je? Už se mi tady točí kalhoty. To je humus, to je polívka. Nejspíš jste si všimli, že ve svých videích o cestě do Alžírska nedávám prostor pro reklamu, za kterou by mi platil YouTube. Pokud by mě chtěl podpořit někdo z vás, může tak učinit na tento účet. Za každou podporu děkuji.